Čau, lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího předvětu zadarmo a než si ukážeme, jak dostat tyhle ty krásný křídílka úplně zadarmo. Ej, pane Tnoučko, jak jste roztomilý. Ej, ten motýlek, kdyby takhle motýlci lítali. To by byla pohoda a krásný svět. Co budeme se tu dělat? Musíme jít opět do této hry, odkaz na tu samotnou hru budete mít dole v popisku. Jdeme do hry a tam si povíme, co dál. Paráda lidi, jsme ve hře a jdeme si pro druhý předmět, který tady je a musíme open your fierce office, takže musíme otevřít nějakou kancelář a dostaneme tyhle ty křídla zadarmo. OK, jdeme na to. Minule jsme pokecali s touhletou paní, dostali jsme sluchátka, takže jo, ta je ta cesta, jak dostat sluchátka, tady se nám načítají nějaký penízky. OK, jdeme si je vyzvednout a jdeme standardně stavět. Postavíme si tady nějaký lampičky. Tadyhle postavím, kolik to stojí? 35, no to zatím máme, nice, krásný. Na kola tady postavíme, je to zbytečný, asi jo. Potřebujeme se dostat do této levé strany, wow, odpadkový koše a třídění. Jo, je to důležitá věc, jako proč ne? Tak, postavte nám tady krásnou cestu, lampy, budeme utrácet, asi ne, pustí nás to dál, nepustí. Musím si koupit lampy, aby tady lidi nenabourali, a nic jim nestalo, už nemám žádný prachy. Skočíme zase do našeho bankomatu něco vyzvednout. Tak, kolik nám to tam hodilo peněz, nic moc. No, já ti tady dám lampu, jo, abyste tady měla hezký, hezky ti tady svítilo, no. Protože byste byla totální v tmě. Já nafarmil trošku penízku a až jich tam zase pár budeme mít, tak se ozvu. OK, zase tady máme pár penízků, jdem to vyzvednout a pádíme dál. Tady jsme nekoupili ještě jednu věc, tak za ní utratíme, aby jsme to měli když tak kompletní. Tak, otevřel jsem nám tady office, no a tím pádem dostáváme badge a máme u sebe ty křídla. Tak jo lidi, to by bylo všechno pro tohle video, já budu rád, pokud mě nenabírat, když tam hodíte odběr, a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj!